Vítám vás u nového videa. Dneska to je z NHLka. A omlouvám se, že dlouho videa nebylo, jelikož není čas a je škola a ještě k tomu. Teď jsem měl problém, jak asi někteří víte ze streamu, tak jsem měl problém s počítačem. A vlastně teďka mám přesně notebook, takže teďka vlastně zase rozjedu zase moje video, že prostě to trošku rozjedu. A doufám, že vás dnešní videa bude bavit a omlouvám se, jak to budu říkat potom na konci, ale řeknu vám hned takhle na začátku. Omlouvám se té reklamy nahoře, budu se snažit dát cenzuru, aby vám to tam nepřekáželo. A rozhodně si užijte video a doufám, že vám nevadí, že dlouho nebylo video. Budu moc rád samozřejmě, když dáte like, odběr, sdílení a zvoneček. A uvidíme se u nějakého dalšího videa. A teď už si užijte video. Zdravím vás u dnešního zápasu mezi Českou republikou a Švýcarskem. Oba dva týmy jsou hodně silný a já si myslím, že dneska to bude hodně zajímavý zápas. Je to... Oba dva týmy jsou silný a tady vidím ještě o Kouna, který určitě si dnešní zápas hodně zachytá, protože Švýcarsko je hodně aktivním hráčem. Ale samozřejmě jde to říct i o Česku. Česko je taky hodně aktivním hráčem. To vidíme brankář Gerber a na české straně je Vokoun. Takže uvidíme dnešní zápas. Jsou to dva dobrý brankáři. To jsem si všiml, tak rozhodně nejsou úplně slabí a trefitting goal nebude moc tak lehké, jak každý si myslel. Teďka nepřímně sunaný hráč a teďka Česko může jít dopředu. Česko už rychle přebíhá dopředu a teď ještě šance, ale Gerber zabránil střela. Teďka ještě dobíhá, tohle bude zakazené volný. Tady ještě rozhodčí teda ještě říká o jiný taktice, protože jde vidět, aby se vztahovali víc k bráně. Pravděpodobně, co jsem viděl podle jak ukazoval, takže já si myslím, že tak bude. Teď ještě co to je šance, ale nemá komu přihrát a není tam nikdo před bránou. Teďka odezdali trošku puk švýcarskému týmu a naštěstí zachraňuje jeden z českých hráčů. Zrovna nevím, kdo je to, jaký to je hráč, a teďka Elias měl velkou šanci. Teďka Kesten, teďka Michálek, ale byl jeden z českých hráčů. Nevím přesně, jaké číslo, já si tady ty čísla moc nepamatuju po pravdě českého týmu. Samozřejmě nemám soupisky z roku 2019, ale to teďka není podstatný, teďka se věnujeme dnešnímu zápasu a teď ještě pěkně má volná, ještě sak tam byl, ale zblokovaný pokaďka, ještě plus, který rozhodně taky není úplně samý týmem. Teď ještě lak tam měl, ale jeden švýcarský obránce naštěstí zastavil střelu. Tady vidíme Marek Valík, který by si mohl už nějaký ten gol dát. Není to úplně taky lehký, není to úplně zase tak těžký tým. Pro Česko je to trošku těžší tým samozřejmě, ale i určitě i pro Švýcaře. A teďka hezky pro mě Petr Sýkora si dává svůj gol. No tak teďka to pěkný, teďka přihrávka, tady ta střela, brankář. Zrovna nevím proč, jo, zrovna nedal lapačku, nebo přesně nevím, ne, pardon, tak, ano, přesně tak, proč nedal lapačku. Ale asi si to samozřejmě neuvědomil, já si taky myslím, že by si to asi neuvědomil, že tam měl dát lapačku, ta střela byla moc rychlá a byla nechytatelná. Nebo samozřejmě byla, ale branka si to teďka nevšimla. Teďka mají šance ještě Švýcaři, teďka. Ale naštěstí zblokoval, teďka Čajenek kde dopředu. S Výborným. Výborný, ještě střílí, to gol! David Výborný, střílí svůj gol. Asistence samozřejmě je Čajenek, no tak teďka hezká přihrávka, střela tam. Ten švýcarský brankář dneska není ve své formě a už teď Gerber má problémy v bráně. Já si myslím, že když Česko jen dá ještě jeden gol,
Tak rozhodně budu střílet brankářka, ale pěkně mokom, pěkný zákrok. Myslel si, že tam někdo bude, ale přijížděl tam švýcarský hráč a radši nechal ve svý lapačce puk. Teďka je na boli přesně nevím, a teď ještě je vokom pěkná. Pěkný zákrok, a se ještě rozjíždí Havlat. Havlat Jagr! Astečka, tyčka, horní tyčka, Martin Straka si už dává svůj třetí gol, no tak to byl pěkný gol, tam byla přihrávka dozadu a taky tam šlo vidět ta lapačka, ale asi to bylo trošku nízko pro Straku. Straka ten, když vystřelí, tak vždycky střelí ty horní tyče, někdy ty dolní, ale čas zastřílí spíš ty víš, já teďka měl problémy v okou, teďka naštěstí ale vychytal. Teďka Straka jde dopředu. Aha, Vlád, a je to gól, no tak dneska je to 4-0, no tak to ne, to nemůže být pravda. Tak tohle je pro Česko zatím lehkým týmem. Je to tým, který rozhodně se nedá, je to tým, který rozhodně, když prohrává, tak to chce vyrovnat a zatím teďka samozřejmě neprohrává, naštěstí, ale ještě se to může kdykoliv otočit, ale zatím máme pěknou obranu, zatím se tam rozhoduje a teďka Gerber měl problémy s pukem a naštěstí chytává. Za takovou chvilku dobu v první třetině 4-0, je to rozhodně zajímavým hráčem a zatím to nevypadá moc na švédský přesilové hry a zatím Česko dává bacha, dává pozor na střely samozřejmě Švýcarů. Švýcaři tam měli větší problémy, tam šlo o to, že Švýcaři tam mají málo prostoru ke střelbě, je tam malá pravděpodobnost, že se dostanou přes českou obranu. Samozřejmě Straka, Jágr, to jsou to je dobrá dvojice, která by to mohla hodně dotáhnout. To tady vidíme Prospala. A jestli se nevím, tak vedle by měl být Jágr. Ale přesně nevím teďka. Neviděl jsem číslo. Teďka, tak pardon, tak to byl Michálek a ještě tady Elias má šanci, kterou promárně. A teďka Prospal tam ještě měl šanci a tady odezdal, dalo by se říct Elias gol. Ta, pardon, gol. odezdal puk. Samozřejmě gol z toho nebyl. Teďka vyhrávají pořád semí buly Švýcaři, ale zatím se jim nedaří. Teďka bylo 2-1 a naštěstí a přišel výborný a zabránil této střele. Teď ještě volný čajánek, ale Gerber se začíná snažit a začíná, aby byl trošku aktivnější. Tady vidíme teda zákroky Fortbena. Tam ještě byl nějaký asi problém pravděpodobně. Tam domlouvali s rozhodčím, nebo nějak byl naštvaný kvůli něčemu a Gionella, teďka Street, Riesen, Špaček, Jeduk. A ještě šance a Gerber ubránil, pardon, ten Puka, to zatím drží Švédy, pardon, Švýcary. Ve hře, takže ještě mají velikou šanci, ale teďka Česko se hodně rozdělilo, teďka tam obrana, jestli se nevím, tak střídala, ale tam měl někdo bej, tam rozhodně chyba, teďka naštěstí obránce, naštěstí to není, pardon, útočník a není to obránce. A že se je to 5-0, no tak to je neuvěřitelný, Milan Hejduk dává svůj další gol v dnešní zápase, nebo přesně, myslím, že první, jestli se nemýlím, ale mně se zdá, že už dal druhý. Teďka jsem tam vůbec nevěděl jeho soupisky, ale já si myslím, že to byl první nebo druhý. Teďka zrovna si nejsem jistý, byl to Elias, ne, Mejduk nebo přesně teďka, už si to nepamatuju. A teďka je velký problém a pěkně, jak říkám, je to brankář, který se snaží všechno rozkytat. A teďka končí první třetina ve stavu 5-0. A pro Česko zatím zajímavá třetina, uvidíme, co je bude čekat dál. Rozhodně už v druhé třetině ty Švýcaři budou dávat větší bacha na ty útoky a budou to více aktivnější hráči a budou se snažit ty útoky víc plánovat a víc připravovat.
Tak vidíme tady ještě český zákroky, které prostě tam ty Češi jsou prostě v těchto útokách prostě nezastavitelný. A můžeme se setkat u další třetiny. A jdeme na další třetinu. Takže je tady další třetina vest. Zatím v první třetině byl stav 1, pardon, 5-0. V první třetině a teďka Jagr, ten by taky něco mohl dát. A samozřejmě, že dal! Po pár sekundách dává si další gol. Jsem trošku teďka úplně až moc zase, že zapomínám někdy říkat ty jména. Ale nebo zapomínám něco říct. Takže teďka ještě plus tady a ještě Charvát, teďka se rozjíždí a teďka tam znova Jagr je hráčem, který je rozhodně rychlým hráčem a ten kdyby šel sám na bránu, tak rozhodně si myslím, že má vyhrát. No teďka nepřímě Gerber naštěstí vychytal střelu. Teďka Židlický tady plus teďka ještě začíná snažit a pěkně Campbell. Když to říkám špatně, tak doufám, že mě v komentářích opravíte. Já ty některé ty jména zrovna neznám. Já znám ty známější samozřejmě. Vokoun. Teď Vokoun má, tá pardon, Vokoun. Jágr teďka vystřelil, ale zatím nic a nic a nic prostě. Tam má, Jágr se hodně snaží, teďka v té druhé třetině už se snaží dát ty góly, už se víc chtějí být taková útočná a hlavně teďka budou muset hodně bránit a tady vidíme prostě ty Švédi tam vůbec nedostají k těm střelám a maximálně, že Česko musí udělat nějakou chybu, jinak pochybu o nějakém gólu, ale ještě nesmíme říkat, že vyhrajeme, protože kdykoliv se to ještě může proměnit. Teďka byly pěkný zásahy a ještě tam byl další zásah, ještě další a málem dorážka, naštěstí prospal, zachránil český tým a ještě tam střela, ale naštěstí zblokoval jeden švýcarský hráč, Michálek. Michálek neví komu přihrát, je tam sám, ale teďka se rozjíždí a je to gól! Elias, svůj první gól, tak to nebyl ten Elias, který jsem si myslel, že dal předtím góla a teď už si dá naštěstí góla Elias a je to 7-0, tak to je neuvěřitelný, druhá třetina 7-0, už dva góly a uvidíme, co nás bude čekat dál. Teďka se rozjíždí a ještě, teď má ještě velkou šanci a střela naštěstí vychytal Gelber. Teďka ještě střela, ale a já jsem se až teďka všiml, omlouvám se, ale teďka jsem si naštěstí všiml, že tam vlastně byl nějaký nový golman, nebo vystřelý golmany, protože dneska se prostě nedaří Švýcarům. Uvidíme, jak se bude třeba Česku v budoucnu dařit na mistrovství světa. Teďka nepříjemně Deperto tam bylo a teďka Špaček. Lak. Michálek je tam, Michálek je volný a teďka Hejduch tam vystřelil teďka Hady Biskup, nebo přesně jak se tady ten brankář jmenuje, zrovna Švýcarsko moc nesleduju, takže neznám ty hráče, za to se omlouvám, ale teď zase máme hráče. Teďka prostě ty hráči tam více méně hrajou trošku. Češi teďka se snaží spíše více bránit, teďka krouží a teď už jenom přemýšlí komu přijde, teďka Sikora má. Sikora do šance a teďka mohl tam jeden z hráčů, teďka nevím zrovna kdo to byl, vystřel a teďka Asbicher vychytal střelu. Asbicher, ano přesně tak, pardon, naštěstí vychytal. Některé ty jména jsou fakt těžký, popravdě. Ale teďka Müller málem útočí na našeho brankáře, teďka radši Česko, aby vystřídalo, tak počká si Hejduk. Teďka se rozjíždí a Lak je tam volný, ale tam už ho blokoval jeden z
švýcarských hráčů. Teďka tam krouží Lak. Teďka tam volný byl Hemsky, jestli se nemýlím. Tak a teďka ještě střela a Giola naštěstí vyrazil, neodrazila puka a naštěstí Miller. Miller je hodně zajímavý hráčem a zrovna Miller, jestli se neměl teďka. Teďka tady bylo trošku problém a naštěstí Vokon chytá, teďka je sám na bránu. Teďka přihrávka ještě. A David Eisbicher vychytává střelu. A je tam teďka Sikora. Čajánek. Teďka mají volno, teďka je to 3 na 1, tak 2 na 3, ale naštěstí tam ještě dobíhali další český hráči. Pravděpodobně útočníci střídali a teďka šance, je to gól, 8-0. Dalo by se říct s koncem druhé třetiny ve stavu 8-0, tak to je neuvěřitelný. Dneska se Česku velice, ale velice daří, tak to je neuvěřitelný. Příští zápas je čeká s Ruskem, uvidíme, jestli Rusko porazí. Rusko není úplně slabým týmem pro Českou republiku. A zatím vidíme, že Švýcary dává, takže uvidíme, jestli dá něco příští. Teďka Stráka byl šanci. Teďka, konec druhé třetiny ve stavu, jestli se nejmenuji 8-0. Jestli jsem přesně říkal, tady vidíme ten pěkný gol. Tady vidíme ten pěkný gol Jágra, tam prostě nedal se nic říct, to je prostě Jágr, to je hráč, který se jen tak nezdá. Tam je ten hráč prostě, tady vidíme ještě Gingera. A teďka ještě tady byly další, no tady útoky, které v bloku naštěstí vychytat, tady teda ta střela zblokovaná hráčem a ještě dorazil hráč a tady vidíme, tady jsme teďka mohli vidět, kdo dal gola, teďka zrovna jsem to nestihl postřehnout. Ale já si myslím, že se můžeme vrhnout na další třetinu, takže jdeme na první třetinu, na třetí, poslední třetinu. A mám to nějak dneska nějak až moc zamotaný, jak povídám strašně moc rychle. Tak, a teďka Kabrle. Tak. Já se budu muset naučit ty hráče, protože přesně vyslovíte, neumím ještě tolik. Teďka tam ještě kroužil. Krouží. Okolo brány, ale zatím se nepodařilo vystřelit a ještě vystřelil, ale Arbicher naštěstí vychytal. Teďka pro Švýcary bude hodně těžká chvilka, musí dát 8 gólů a já si myslím, že jasně vyhraná hra. Nechci to úplně zakřiknout, samozřejmě cokoliv se může stát, ale já si myslím, že 8 gólů je pro Švýcarsko veliký číslo, aby porazili Českou republiku. Je to hodně zajímavý tým, ale hned po Rusku čeká Slovensko. Slovensko porazí teda, samozřejmě ne, že bych nefandil Slovensko, ale já si myslím, že tam jasnoznačně vyhrajou Češi. Samozřejmě nemusí to být zrovna pravda, může to být, že Slovensko vyhraje. Takže kdykoliv se můžeš jen obrátit, ale zatím si myslím, že Česko zatím hraje fakt dobře na přípravě na mistrovství světa. Tady je příprava na mistrovství světa a hrajou tady jak perfektně. A to není ani začátek mistrovství světa, to teprve je příprava na mistrovství světa, aby se hráči rozehráli, aby byli připraveni na hru a pohár, tak teďka Židlický, Sikora bude se vhazovat ve švýcarském pásmu. Teďka vidíme, že více útoků teda má Česko a teďka má
Puk, Švýcarsko. Výborný, výborný střílí, ale Arsi Bicher vychytává střelu. Tady vidíme ještě pevný zákroky a ještě tady budeme muset hodně zautočit Židlický. Židlický tam zatím krouží okolo brány, ale zatím nemá jak vymyslet něco. Ale nevymyslet něco, ještě Švýcarsko má šance, je to gol! Frank gol, Kolenberg dává svůj gol, je to škoda, zbytečný gol. Vokon nečekal takovou malou střelu a tam prostě prošla, tam nedal se nic říct a je to prostě tým, který to dá, tam šlo vidět, tam ta střela byla jasně daná pro dnešní gol. Ale začínají se rozhodně Švýcaři hodně snažit, ale já si myslím, že teď jim to možná přijde ještě dobrý, ale za chvilku by mohli zkusit vyloučit brankáře, ale proti Česku moc šance nedává. Nebude zakazeno uvolnění, tam už ukazovalo zakazeno uvolnění. Zatím puk asi nejvíc, co já tak jel přes 150, jestli se nemýlím, nebo přes 110. Tak dokonce i přes 100, myslím, že i 140 jel nejrychlejší puk, takže uvidíme, co teďka. A ještě dorážka, teďka ještě, jej. Petr Guvič, nebo přesně teďka příjmení tohle hráče, ale jméno víme jasně. Ginger teďka zachránil ještě tým 8-2, no tak to je ještě neuvěřitelný, že by ještě Švýcaři měli šanci na rozhodnutí. 7 minut do konce poslední třetiny. Ještě je Špaček. Pěkný zákrok a ještě dáme volnej. No tak teďka pěkně zareagovali český hráči a ještě dobíhá. Dobíhá a teďka ještě tam má šance. Teďka hodně Švýcaři se začínají snažit a více útočit, aby... A teď ještě šance pro... Proši zadat, ještě teďka je větší šance, minuli ho. A teď ještě střela, naštěstí Vokoun chytá, no tak to je neuvěřitelný. Pěkná obehrávka. A teďka se trošku srazil s brankářem, teďka jsou na něj dva a ještě nestih přihrát, ale tady už jsou 3 minuty, 8-2, no tak teďka hodně Švýcaři překvapili v těch gólech. Nečekal jsem zrovna tak tak na konci, že budou až tak silný. Čekal jsem, že budou spíš slabší kvůli tomu výsledku, ale ještě se pořád nezdávají. Ještě pořád si myslí, že by to ještě mohli otočit. Výborný. Teďka mají velkou šanci a mohla, ale teďka naštěstí Vokoun chytal. Teďka ještě Sikora, Muller a střílí, ale Vokoun chytá, tam prostě Čánek, poslední minuta do konce, poslední třetiny a ještě dodáška, Líka ještě tady se snaží ještě nějak pokusit se o nějaký ten gol, ale já si myslím, že takhle už zůstane a ještě dodáška, je to gol! Bajor Giristen, tak to je nepříjemné, ale naštěstí je to 8-3, jestli se nemýlím. Takže teďka se začíná hodně snažit, už se snažit dřív, protože mohli nás ještě dohnat by nás mohli ještě, nás mohli fakt rychle a ještě mají jako šanci, není všemu konec. Ale já si myslím, že už tady Vokoun se bude snažit uhlídat a bude se snažit více útočit, aby už Švýcarsko neudělal tak nedalo go. Tady teďka byl teda offside. Teďka
Teďka ještě zákrok a teďka nepříjemný náraz. Ještě dobíhá, ta už ještě dojížděla, teďka ho strčil český hráč a teďka se dostal do sledového postavení. Zase Kubina. Ještě prospal, bych chtěl přihrát, ale ne, nepodařilo se. 10 sekund, 10 sekund do výhry. Tady je jasný výherce. Ještě dává dozadu a tady ještě teda zakazeno volní. 4 sekundy. Ale musím uznat, že se začali snažit až moc pozdě Švýcaři, ale taky ukázali, že se nebojí a že prostě příště už je v mistrovství porazí a já si myslím, že příště je porazí a teďka je tady výhra, Česko vyhrává proti Švýcarsku. 8-3, ale taky se hodně snažili, je to škoda. Ale naštěstí to ještě není mistrovství, takže zatím nemusí vadit, ale je to škoda. Tady vidíme, že český hráči to víc hrajou, ale více trénujou na ty útoky švýcarských hráčů a samozřejmě i Ruska. Příští zápas bude teda s Ruskem, které bude neuvěřitelně taky hodně zajímavé, že samozřejmě Česko není silným týmem, neříkám, že bych Česku nefanil, samozřejmě jsem Čech, ale já si myslím, že Rusko má více procentní šanci, ono pak zapne až taky nějak Švýcarsko, ale tam ty útoky budou rozhodně silnější a rozhodně tam Češi budou muset více zapojit se a víc útočit, je to dým, který rozhodně se jen tak nedá. A já si myslím, že to pro dnešek stačilo. A doufám, že jste si dnešní zápas užili. V mém komentátorském pozici. Já jsem chtěl natočit nějaké komentátorské video. Jelikož jsem si to chtěl zkoušet, takže napište, jestli chcete, abych takhle komentoval ty hry. Nechcete, abych takhle komentoval hry. Je to na vás, nebo hry. Zrovna NHL, myslím zápasy, tak. A příště by to mohlo být Rusko, jestli chcete další díl, tak určitě řekněte. Já to Rusko tady klidně dám, protože příští hra... Takže příští bude prostě s Ruskem a teďka omlouvám se, že se to bude vypínat, bude tady mít možná i reklamu na ten program. Omlouvám se, to ještě musím do příště nastavit a to dělám tak rychle, aby aspoň nějaké video vyšlo. Samozřejmě to uvidíte s cenzorou, takže omlouvám se, ale jinak se to nedalo teďka. A tady vidíme ještě statistiky. Česko to je to tým, který rozhodně je silný a rozhodně se nedá. Česko dal 5-1, to hodně, nebo 5 v první třetině. Střely mají teda samozřejmě číst, střety mají teda hodně a vhazování mě je teda více Švýcarsko. Ale pořád se nepodařilo prostě proměnit, byla tam těžká obrana, ta část útočného pásma byly ta Češi trošku horší. Samozřejmě oni se snažili Češi více bránit, než více útočit, je to tým, který rozhodně se nedá, je to tým, který když prostě prohrává, snaží se to vyrovnat. Uvidíme, jak to bude v mistrovství, jestli Česko postoupí, nebo jestli to prohraje, jelikož budou hrát s Ruskem hned druhý zápas a třetí zápas budou hrát se Slovenskem. Takže uvidíme, jak se jim bude dařit a samozřejmě tohle ještě jsou příprava na mistrovství světa. A pak bude čekat Česko veliké napětí, protože do mistrovství světa už to nebude jen tak lehký a tam už ty hráči budou více agresivnější a budou tam více se snažit více útočit, více střílet na bránu a tam bude pro Vokou na větší šance si trošilinku zachytat, tady si neříkám, že tady si vůbec nezachytá, ale je to prostě Vokou je prostě hráč nebo brankář, který se jen tak nedá, snaží se to vychytávat, teďka jsem ho na poslední chvíli nedařil, ale vychytávat ty goly, je to prostě brankář, který rozhodně si myslím, že hodně zachrání český tým. A tady vidíme Martina Straka,
který si dá jeden gól a dvě asistence. David Výborný, který je rozhodně dobrým hráčem v dnešním zápase, samozřejmě musím souhlasit. Dva góly a bez asistence sám, že on pak vyjížděl, takže tam to byl, myslím, že výborný ten druhý gól taky. Tady Martin Havlát, který si dá taky jeden gól a jednu asistenci, když nevidíme dnešní zápas. Já ještě vám tady můžu nechat, ale já si myslím, že rozhodně dneska vyhrálo. No, spravedlivě bylo více aktivní Česko, ale samozřejmě nechci krivit i Švýcarsku. Švýcarsku se hodně snažilo, bylo to hodně napínavý zápas, jenže Švýcarsku se to hodně podělalo v první třetině. Jinak kdyby drželi a měli být dobrýho brankáře, tak by bylo ještě prodloužení, jelikož jsme dali v druhé třetině, nebo Česko dalo tři góly a Švýcarsko tři góly v třetí třetině. Tím pádem už by to bylo hodně napínavý zápas, ale doufám, že s Ruskem taky vyhraje Česko. A ujíme, jestli vyhrajeme, nebo jestli postoupíme dál. Uvidíme, budeme hrát pár zápasů s Českem. Jestli chcete, abych hrál i za Slovensko, aby se takhle střídalo ty týmy, abych střídal Česko a Slovensko v těch příprava na mistrovství světa, tak určitě mi napište do komentářů. Já si myslím, že dneska to můžeme ukončit a omlouvám se, pokud to, já to prostě musím všechno opravit, je to už jenom práce a budu se snažit to do nějakého příštího projekta. Omlouvám se, že dlouho nebylo video, ale dneska se vám to chtěl nahradit, tak jo. Tak já si myslím, že pro naše kdo ukončím, je to fakt dlouhý video, má to asi už určitě přes 30 minut, jo, teoreticky už možná, je to možná pravda, ale to nás teďka nějak nepotřebuje vidět a já si myslím, že dneska zasloužené vítězství a uvidíme se nějakého dalšího videa a u nějakého dalšího zápasu, tak jo, mějte se a užívejte dne, večera, já dle videa koukám samozřejmě a zase někdy, ahoj!